your social work look like if we would appreciate the other and the otherness? Jak by vypadala naše vzdělávání nebo naše sociální síť, když bychom oceňovali ty druhé nebo jinakost, rozdílnost? So the other and otherness are very important words. Ten druhý nebo ta rozdílnost, nebo jinakost, to jsou velice důležitá slova. Because mostly we are sleeping when we are working together. Tak většinou, co se stane, takže spíme, když pracujeme s druhýma lidma dohromady, že nejsme vzhůru úplně. So we are not really awake, not really in the presence. Že nejsme opravdu v té přítomnosti, když pracujeme s druhým. But the big mistake is, ale co je velká chyba, that we think we are awake. A že si myslíme, že jsme vzhůru. Because our eyes are open. Protože máme otevřené oči. And our ears are open. Máme otevřené uši. And perhaps our mouth talks too much. A možná taky naše ústa mluví hodně. So we should be aware of this presence of this awakeness. A takže my si musíme uvědomit takovou to, že jsme vzhůru. Because mostly we like the people who are like us more than people who are strange. Protože většinou máme rádi, když jsou lidé podobní jako my, než když jsou jiní. Yes, and children and also clients, they can smell it, they can feel it, and you not really authentic, you know. A klienti nebo děti ve škole ti to můžou úplně cítit, když nejsme autentičtí. So the first one is very important, appreciating the other and the otherness. Takže ta první věc je velice důležitá. Oceňovat to, že je někdo jiný a že existují rozdíly. The second one is also important. To další je taky důležité. I see the mistake is when we would ask, what would you like to learn, or what would you like to solve? Když se zeptáme, co bys se chtěl naučit nebo vyřešit. What do you need? Co bys potřeboval? It's a very different question. Je to úplně jiná otázka, ne? Then when I would ask, what's your problem? Když bych se zeptal, co máš za problém. So when I would ask, what's your problem? Když se zeptám, co máš za problém, then you will tell me a lot about your problem. Tak ty mi řekneš spoustu věcí o nějakém problému. Which of course is not wrong. Což není na tom nic špatného. But the social constructionist theory, ale ta teorie sociálního konstrukcionismu has one very important saying. Říká jednu velice důležitou věc. Words, slova, create, tvoří worlds. Světy. So when I use problem words, takže když používám slova zaměřená na problém, and ask you about your problem, a zeptám se na problém, then of course the response is, tak potom ty odpovědi, that you will talk a lot about your problem. V té odpovědi budete mluvit hodně o problémech. And perhaps that you're frustrated, a potom se můžete cítit frustrovaně, špatně, hopeless, bez naděje, you have fear. Můžete mít strach. This is all okay. Je to všechno v pořádku. But realize that as soon as I use problem language, ale já si uvědomuji, že hnedka jak používám problémový jazyk, I step into the world of problems. Vstoupím do světa problémů. So my questions, takže moje otázka, will also be, tell me more about your problem. Bude, řekni mi víc o svých problémech. Who can we blame? Koho můžeš za ně vinit? Who was wrong? Kdo udělal něco špatně? What more went wrong? Kdo udělal toho víc špatně? And your response will be again, a ta odpověď zase bude answer, otázka connected to the problem. Odpověď, která bude spojená s tím problémem. So when I am a little bit more awake, takže když jsem více vidělý, I can choose. Můžu si zvolit. Do I want to talk more about the problem? Chci více mluvit o problému? Or do I want to talk more about the wish and hope and solutions? A nebo můžu více mluvit o přáních, nadějích a řešení. So both are okay. Takže obojí je v pořádku. Be aware. Ale musíme si toho být vědomí. So when I would ask you, the child or the client,
Takže když se zeptáme dítěte nebo klienta, what do you need? Co potřebuješ? What would make a better future for you? Co by zlepšilo tvoji budoucnost? What's the best experience you have had in the past? Co jsi měl za nejlepší zkušenost v minulosti? Or how do you see other people solve this problem? A nebo jak vidíš, že jiní lidé řešili ty problémy? What do you know already? Co už víš teďko? The response will be Ta odpověď bude? Language like a wish, hope, positive language. Odpovědí bude takový pozitivní jazyk, který bude se zaměřovat na přání a na naděje. So the second question is very important, the partner process. Takže ta druhá otázka, druhá věc je velice důležitá v tom partnerském procesu. What would you like to learn? What is your needs? Co bys se rád naučila, jaké jsou tvé potřeby? What do you expect from me? Co ode mě očekáváš? But mostly the professional tak většinou ale odborníci has learned at his education se naučili ve svém vzdělávání to be the professional. To, že jsou ti odborníci. Which could mean, což může znamenat, always stay in this position of the professional. Že budu vždycky stát v pozici nějakého odborníka. Which of course is not wrong. Což není špatně. The whole world changed. Ale změní to celý svět. When you can use different positions, like the position of the professional. Když budeme používat jiné pozice. Or perhaps I can take the position of the child when I teach. Když se vžiju do toho. Look from the eyes of the child. A můžu se na to dívat na věci z pozice toho. Or I can take the position of the parent. Nebo se můžu na to dívat z pozice rodičů. Or our family members. A nebo členů rodiny. Even the position of the cat. Můžu i z pozice kočky. Or a friend. Nebo přítele. So this positioning is very important in partner work. Takže tady to, do jaké pozice se dostanou, je v partnerské rovině velice důležité. But they have taught us, ale učili nás, to be this professional. Abychom byli odborníci. So when we do the social constructionist way, takže když se na svět podíváme z pohledu sociálního konstrukcionismu, then we are more awake. Jsme více vdělí. And we can smell this positioning. A můžeme cítit takovéto ty různé pozice. As soon as I'm working with children, colleagues, clients, patients, whatever we name. Hnedka, jak budeme pracovat s kolegy, s dětmi, s klienty, s pacienty. So the last question is when I would appreciate more, when I would ask more instead of talk more, but more ask and be quiet and listen to the other person. Takže ta třetí věc je potom, co jsme se podívali na to ocenění, co jsme se podívali na to doptávání, ne na to mluvení, ale doptávání se. What would we see then? Je, co bychom potom viděli. So my experience is, takže moje zkušenost je, that the world dramatically changes. Že se svět dramaticky změní. Sometimes you can do little things like this. Někdy můžeme udělat malé věci, jako třeba tohle. But what we see in education is that we don't really connect with our children. Co vidíme v tom ve vzdělávání, že se to opravdu nespojíme s těmi dětmi. But we can do very little things as soon as the child is coming into the school. A můžeme udělat malé věci hnedka, když ti děti přichází do třídy. It's not enough. Není to všechno, není. But it's good for a start. Ale je to dobrý začátek. It's funny, isn't it? Je to very simple. Zajímavé a je to velice jednoduché. So my wisdom and my experiences. Takže moje taková zkušenost, moje they always tell me keep it simple. Říká, dělejme to jednoduše. So look for very simple solutions. Hledejme velice jednoduchá řešení. Because mostly we are looking for very complex solutions. Why? Protože často se díváme na velice komplexní řešení, ale proč? So the chance of success, ta šance na úspěch, is higher, je vyšší, when we choose for little changes. Když se díváme na malé změny, když se zaměříme na malé změny.
And then I do my social constructionist work. A když pracuji z pozice sociálního konstrukce, When I'm more in the present moment. A jsem zaměřený na přítomný okamžik. When I have this inner trust. Když mám tady tu vnitřní důvěru, that we can solve anything together. Že můžeme společně vyřešit cokoliv. I know there will be a solution. A tak vím, že ke všemu najdeme řešení. And it can be very small. A může to být velice malé. So it's like a pond where you throw a stone in. Takže je to tak, jak když do rybníka házíme a little stone malé kameny. Can make big circles. A oni udělají veliké vlny. So it all starts with mindset. Takže všechno začíná s tím, jak si to nastavíme v mysli. And Otto Scharmer, he has written the book Theory U. A Otto Scharmer, který napsal knížku Theory U. Yeah. He talks about having an open mind, an open heart, and an open will. A mluví o tom, že je dobré mít otevřenou mysl, otevřené srdce a otevřenou vůli. So it's about openness. Je to